Příjemný den, vážení diváci. Jsou tu opět nové zprávy kabelové televize Štětí a já vás u nich vítám. Pan starosta vás seznámí se závěry, ke kterým dospělo zasedání městské rady. Dozvíte se mimo jiné i nové názvy základních škol. Po roce jsme se byli opět podívat na černé skládky v okolí. 6. září se na malém sále kulturního domu konal již třetí ročník akce, kterou pořádá Klub diabetiků. A na závěr nabídka nových knih z městské knihovny. Vážení diváci, dnes vás budu opět informovat o závěrech z jednání městské rady. Městská rada byla informována o zásazích hasičského záchranného sboru na území města. V měsíci červnu likvidovali 4 požáry, v červenci 3 požáry a v měsíci srpnu 3 požáry malých rozsahů. Na základě upozornění školského úřadu v Litoměřicích a zákona číslo 291 městská rada schválila nové názvy základních škol, kdy se nesmí používat číslování. Takže bývalá druhá základní škola se jmenuje Základní škola Štětí, školní ulice. A bývalá třetí základní škola má v názvu Základní škola Ostrovní ulice. Na základě kladného vyjádření finanční komise vzala městská rada na vědomí hospodaření města za první pololetí bez připomínek. Městská rada byla seznámena se skutečností, že zpracování pasportizace dopravního řešení města a obcí požadované dopravním inspektorátem bude provádět benzín projekt Roudnice. Vážení posluchači, jak všichni víme, v letošním roce, a to 12. listopadu, se uskuteční v naší republice a v našem městě volby do krajských orgánů a opět budeme volit zástupce do Senátu, parlamentu, sněmovny. V našem městě máme celkem 12 volebních okrsků, a to 6 přímo ve městě a 6 v integrovaných obcích. Připomínám jednotlivým politickým stranám a hnutím, že do 13. října mohou delegovat členy a náhradníky do okrskových volebních komisí. A na závěr mi dovolte, abych nejprve poděkoval pedagogům všech štětských škol za vzornou přípravu škol a školského prostředí pro nový školní rok. A dále tímto zvu všechny spoluobčany na zasedání městského zastupitelstva, které se koná 5.10. od 16.15. v zasedací místnosti kulturního střediska Vstup z Dlouhé ulice. Po roce jsme opět vyjeli do terénu, abychom zjistili, co se změnilo na takzvaných černých skládkách. Hodnocení je velmi neradostné. Po likvidaci starých vznikají bohužel nové. Obhlídku jsme zahájili na Chcebuzi, kde parta pro veřejně prospěšné práce právě jednu z nich uklízí. Na újezdě je již hotovo, byla zde naplněna jedna velkoobjemová vana. Ve Štětí u MVMy obnášel úklid 12 multikár, ale již se zde zakládá na novou černou skládku. Po městě bylo prozatím odvezeno 14 multikár, ze Stračí 1 a z Hněvic 4. V Počeplicích pod hřištěm se naložilo 11, a od Labe, kde již jednou byla skládka uklizená, se odvezlo 16 multikár. A jaký je stav pod železničním mostem?
V těchto prostorách to bylo celkem 20 multikár, ale vandaly zřejmě nelze zastavit. Opět se připravuje skládka nová. Ale co? My daňoví poplatníci peníze na úklid máme. Je však s podivem, že pachatele neodradí ani 50 až 100 tisícová pokuta. Šestého září se v malém sále kulturního domu ve Štětí konala akce iniciovaná klubem diabetiků ve Štětí, nesoucí název Den zdraví. Tato akce měla premiéru před 3 roky a je o ní velký zájem, a to nejen z řad diabetiků. Opět se zde prováděly testy na hladinu cholesterolu v krvi, tyto testy prováděly paní doktorky Matějčková a Mahoncová z Litoměřické okresní hygienické stanice. Výsledky testů, na které se stály fronty, se zájemci dozvěděli během 5 minut. Dále paní doktorka Kazecká se sestřičkou prováděla odběr krve na hladinu cukru a měřila krevní tlak. A opět nechyběla ukázka zdravé a chutné studené kuchyně. Členky klubu diabetiků pod vedením paní Jenikovské připravily 9 druhů zeleninových salátů a 4 druhy pomazánek. Akce začala v 10 hodin dopoledne a již za půl hodiny zde bylo na 8 desítek lidí. Je potěšitelné, kolik lidí má zájem pečovat o své zdraví. Nutno podotknout, že jen dobrý nápad nestačí a že i tady museli pomoci sponzoři. Vítám vás opět v naší knihovně. Kromě ukázky z nových knih jsme si ještě pro děti připravili novou soutěž. Soutěž se jmenuje Strašidla a jiné nadpřirozené bytosti, tak jak je známe z pohádek. Soutěž bude probíhat od září do listopadu a děti mohou své představy realizovat výtvarnou, literární či rukodělnou prací. Soutěž bude vyhodnocena v měsíci listopadu při besedě, na kterou jsme si pozvali spisovatelku Vítězslavu Klimtovou, která právě píše knihy pro děti o strašidlech. V zakázaném místě žije několik mužů, kteří jsou výhradními nositeli tajemství starého Egypta. Největším z těchto tajemství je světelný kámen. Román Mlčenlivý začíná v posledních letech vlády Ramzese Velikého. Mehy, thébský důstojník, je fascinován tajemstvím obyvatel místa pravdy a jednoho dne se mu za cenu vraždy podaří vniknout tajně dovnitř a spatřit světelný kámen. Rozhodne se ho zmocnit a pak následuje řada intrik. Tradiční mafie jako organizace se rozpadá. Silné osobnosti v čele rodin odcházejí na odpočinek či umírání. FBI slaví úspěchy a nikdo neví, co bude dál. Autor ve svém posledním románu opět nahlédl do prostředí, které zná nejlépe. Do americko-italského podsvětí a tajů organizovaného zločinu. Násilná a nepochopitelná smrt mocného kmotra na odpočinku dovoluje rozehrát napínavý příběh, v němž vrahy i toho, kdo je najal, hledá zvláštní agent FBI, ale zároveň i jeden člen rodiny, klanu spoutaného prastarými sicilskými zvyky. Každý, kdo měl štěstí spatřit velká zvířata ve volné přírodě, seděl nejspíše v bezpečí kabiny uzavřeného vozu. Ale procházet touto divokou přírodou pěšky znamená vstoupit do jiného času, do doby před vpádem kolonizátorů, před hromadným vybíjením slonů a nosorožců pytláckými bandami, před pokrokem, který zlikvidoval domorodé lovce. Spisovatel, uznávaný cestovatel a dobrodruh nás zve na takovou cestu. Lianino manželství s Armandem
francouzským velveslancem je předvěkový rozdíl více než harmonické. Radost jim dělají dvě malé dcerky a jejich vyhlídky do budoucnosti nemají jediný stín. Je červenec roku 1939 a právě se nalodili na luxusní loď, která míří do Paříže, kam volají Armanda pracovní povinnosti. Jen velmi vzdáleně k ním doléhají zprávy o rodícím se válečném konfliktu v Evropě. Netuší, že jejich rodinné štěstí zanedlouho skončí. Sladké lži je romantický příběh o osudovém setkání dvou mladých lidí. Samantha se na přání svého otce snaží vypátrat stopy své dávno zmizelé babičky. Pátrání přivádí do New Yorku, kde se seznámí s Michaelem, který v pátrání po babičce pomáhá. To je od nás vše. Po zprávách si ještě nezapomeňte podívat na pozvánku na americké sportovní drama Vítězové a poražení. Mějte se přesně podle svých představ a za 2 týdny opět na viděnou. Thank you.